někdo pustí mě na státek, když nevím ani čím, že jsou podmyká. On robí mě, Jigo. Ica. Ica, jaká? Sigrva, Šinková. Šinková. Takže pánové, sedíte spolu v lavici? Ne. Tak teď to budete mít možnost. Takže pánové, sedněte si do lavice. Děcka, my tady právě na těchto dvou mužích, chlapci, uděláme pokus. Jak sedí v lavici? Takže pánové, první hodina, jak sedíme, to ještě máme hodně energie, hodně síly. Pánové, jak sedíme v lavici, když víme, že jsme se moc nenaučili? Takže jak by to vypadalo? To teda koukám. A pozor, čas pokračuje. Pánové, třetí hodina. Jak to vypadá? Jak vypadá pátá hodina? Pánové, jak vypadá taková hodina, kde to je doslova nuda? Každej usíná. Ale co když přijde hodina, která vás baví? Jak vypadáte v lavici, která hodina vás baví? A pozor, teď nám předvedou, pánové, já nevím, už asi se to dneska nedělá, ale jak vypadá to, když opisujete od toho druhého každého? Vidíte, že to je jasně nenápadné, kdybyste změnili život.